No děcka, ale to je pravda, to je naposled, děcka. To je naposled, kdy uslyšíte Ostravu live, jinak to jde do trezoru, no. Ale už vím, kaj se to dá stáhnout tajně. www.stream.cz/Kajmanské ostrovy Ostrava, jo? Tak dopej tam jedničku. No, trošku volume. Dobré, super. Je to slyšet? Chcete Ostravu? Nic nebude. Takže teraz poprosím, nacvičíme taky jakože Ostrava, hej, jo? Ostrava, hej! No, teraz poprosím všechny, takže bacha, jedem aj tu Říčany. Ostrava, hej! Dobré, Brno, dobré, teraz neslyším pravou půlku, pravá půlka. Jde do taktu, ne, snáty. Bacha, 3, 4. Ostrava, hej! Ježišmarja, to je jasné, tak bacha ještě jednou. Levá půlka, bacha. Ostrava, hej! Dobré, teraz pravé kožák, bacha, soustřed se. Pravá půlka, Ostrava, hej! Teraz všetci dohromady. Bacha, mikrofon. A Ostrava, hej! Děcka, ještě raz, Infinity. Všetci dohromady, barmani, jedem, bacha. Ostrava, hej! No, poté, zatleskejte si. Strašně tu teď každý chlastá, kudy rozumíš, tak měli po sobě uklidit, no. Tak já nevím, jdeme na to patlovka? Jo? Dupej to tam. Po sobě ta zelená, prostě. Dupej to tam. Ostrava hlavní nádraží. Hrubej. Když máme svůj Brooklyn, ale teda jsem na Stodolnícíku, chodí tady ten Deniro a vždycky budu plicňaky, jsem Kurdenový Krištof, jako značka Ostravy, můžu to robit kajcu, po milion je to všude. A když jsem byl horník, jo, na hlubině faral, tuže vytahli mě zpátky, když nastal tam ten zával, vlezla na můj staďák, 856 radnica, chytíš mě v Dublinu, jak strkám prachy do jukeboxa, Černá louka 8, starý svinov luxus, MHDčko pomaly, ale vždycky dojdeš aj z Texasu, mamo, já jsem tu na to, ti říkám, buď svůj kámo, mám tu aj svůj billboard, pak to jde všecko samo, už čemu nemám ty, svůj stan neskytne na svíti, jsem furt kurzu kámo, tu si plastem high five, děcka já mám napad, mohl bych být rozhodčí, čum na můj postoj, jsem synek šikovný, Ostrava, hej, černá džungle a velký výžad, vždycky tu neskrývá, to je Ostrava. fajné balony, to jsou čtyřky. Tak tyhle ulice dejchám, tak vždycky podávám, to je Ostrava, Ostrava. Synku, chytíš mě na ty placu, co basali se jmenuje. Do Řidi jsem šalabaník, nejlepší baník na světě. Krev mám synku modrou a nejsou žádný kripl. Mám svůj gang a fanklub jenom na vydanecky kliknou. Vítej Kolorzo Ostrava, klub jak chvíle v Rokaču. Africká bambinka keci, tu je domov hip-hopu. Potkáš to žlutého, bílého, černého, všechny rasy, mafiány, cizince a jeden stáky. 8 milionů panáků a končíš venku nahy. Tuto město vždycky žilo, každý to rád slaví. Všecko je tu možné, speciál mám to hotové. A jestli jsou vklad buty, puža subatě kanclovi. 3 kostky ledu a čelo, 3 karty tobě mony. Lavor mi dej paráda, odpočívej v pokoji. Ta stará socha s tankem, ať je fajn na Stodolní, ať je král, je! Basu si nekšikovný! Černá džungle a velký výdal, svízky tu neskrývám, jo, to je Ostrava. Mám si rád, baby. Tak tyhle ulice dejchám, tady vždycky to dávám, jo, to je Ostrava, Ostrava, Ostrava. Synku, lampy tu pálí, neony blikají na cestu. Babek jsou chlapky na oči, bojím to svítí do ksichtu. Raz si tu nahoře a raz vypij za stole. Miron Dvořák, aj bez ručí všude blízko na kole. Jsem chycený v tým davu, včel jedu ve velkém stylu. Konec je mi na stydnu a jenvou nikdy nečtu. To město je plné hříchu, ale kdo z nás je dneska čistý. Fajné baby, fajné kočky, tu divoku najdeš vždycky. Mama to jezdí trolejbusem, každému tu strhne. Všetci čumí, jak to řídí, každý radši uhne. Moja Markéta, běžný syn byla pana. A Ježíš ti tu nepomůže, bo! Jsem tu
tátu chodil do školy, v Matičně robil bordel. A lík parní kuřirenek, tam vždycky byla prdel. Osetr a jsem toho silný šampion. Tuto město nikdy nespí a to, co říkám, Ostrava, černá džungle a velký mejdan, svý to neskrývá, jo, to je Ostrava. Ty jsi dobrá, kurde, že? Tak tyhle ulice dýchá, tady vždycky to dává, jo, to je Ostrava, Ostrava, Ostrava. A ruce, jede v ruce! Tvářka bez ruku tohle Šity, svý se a přání spojí se. vždycky tady, Nenajdeš lepší tak a život džungle. gle. Zapal si pár za hlavu a všichni spolu jedeme. Kufaj to tam! Ostrava, Že? černá džungle a velký mejdan, svý svět tu neskrývá, jo, to je Ostrava. Tak tyhle ulice dýchá, tady vždycky to dává, jo, to je Ostrava, Ostrava, Ostrava. Že! Ostrava! Martina Páklová! Díky moc. Pomohla ta zelená. Můžu to říct? Martina říká, já se nemůžu předklonit, mě by vypadly kozy. Tak já se ukloním za tebe, jo?